zadek. Už tě hodím na spavnu. Jo, počkej, já se podívám. Ty máš diamant armor. Jo, a taky sword. Budem za Minecraftákem, ne? Jo, a vygrifujeme ho. Ano, mám já svojdu, ale počkej, jo to. Tady mám kanály. A máš udělaný i moučník? Paníku? Ano, já mám průmu zapoučil, maminka mě tady díl nenechá. Já taky, já musím jít zalívat kytky. Zalívat kytky. Ahoj. Počkej, vy se jak se voláte? Je to máš Pepa. Čo? Já jsem Pepa. Já jsem Franta, říkaj mi Pepo. Koľko vám je? Mě bude za rok 6 a půjdu do školy. Je to až 7, já nevím. Víš, že hlas máš jak vevevíčka, víš o tom? Ty taky. Já. No dobré, končím. Nehoď! No, čo chceš? Ty mluvíš veverička. A ty mutuju. Ty mluvíš veverkama. Aha. Hej, ty blbec. Co? Hej. Víte na tom, že Minecraft je vírus? A mutujú deti potom? Im rastú chvosty a 3 nohy. Utíkej, creeper, pozor, za tebou! Ukáž, na skrinu, Ty je to vole, ty vole! A zombie! Dáme to na Facebook, jak nás honí! Áno, natoč to. Dobre, odpíše to let's play, to prečíš, to najlepšie, budeš ešte lepšie než Minecraft, tak podľa mňa. No jo, to je pravda! Ano! Já už mám kanál, chceš poslat? Natáčaj, však natáč si mobil a začni natáčať. Přes mobil, to tohle to bude stačit, já mám před kamerou, tak si dám před sebe zrcadlo. Pohodě. Nesmej sa, však koľko že keď budú let's playery, 1200 odberateľov, možno aj 2 milióny. Na to like. Áno, ja vám dám like, určite. A odběr. Potom aj vy mne, dobre? Já si mi tam pošlu náš like. Okej. Ahoj. Ahoj. Ahoj.